Romane, chomutovský hokej, slavil 70. pro vás jako odchovance, jak moc speciální to byl zápas? Tak byl to určitě speciální zápas, protože se dělali tady ty oslavy plno hráčů, kteří tady makali pro ten klub a to, takže určitě to bylo speciální. Zazpomínal jste si i vy, když jste stáli na modré těsně před zápasem? Tak určitě jsem si zazpomínal, ještě když se vyvěšovali ty dresy, tak pan Ružička vlastně mě trénoval od třetí třídy, takže jsem si na ně vzpomínal. A umocnilo to ještě to, že jste hráli proti Liberci, kde jste taky působil? No tak trošku jo, ale já jsem se snažil nad tím nepřemýšlet, já jsem prostě chtěl za každou cenu vyhrát, aby jsme se tady navázali na ty dva zápasy, ale bohužel se to nepovedlo. A jak se vám líbí retro dresy? Tak jsou krásný, škoda, že se je nemůžeme nechat.